Dobrý den, zdraví vás Pavel Prach u diváckých zpráv na Primě. Můžeme se podívat na v pondělí, kde je TV Max a jeho Prima, kde je vytištěno. Je tady napsáno v 15 hodin 25 minut cesty domů. Za chvíli se můžeme podívat na televizi, že se tam píše úplně něco jiného. Tady se píšou cesty domů, ale ve skutečnosti tam má být úplně něco jiného. Má tam být napsáno Siska. Jdeme se podívat na televizi. Dobrý den, tak se můžeme zde podívat, že je zde napsáno Siska. V 15 hodin 20 minut. Omlouvám se, že to má takovéto pruhy. Takže tady je napsáno Siska a když jsme se koukali do televizního programu, tak tam bylo napsáno cesty domů. Na televizi Prima Pavel Prach. Ale je třeba přiznat, že to